Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Doufám, že se máte všichni skvěle a užili jste si Vánoce, jak se patří, že jste pod stromečkem dostali dárky, které jste si přáli. A já vám v tomto videu ukážu, jaké dárky jsem dostala já. Pokud nechcete sledovat toto video, tak ho nesledujte, já se nechci nějak vychloubat, ale někdo si napsal, že by rád viděl, co jsem dostala pod stromečkem, tak jsem si řekla, proč to nenatočit. A pokud teda nechcete sledovat video, tak to vypněte a můžete se kouknout zase na nějaké jiné, třeba nějakou recenzi. A pokud chcete sledovat, tak zůstaňte na ladění a máte na to rozmyšlení právě teď. Tak, a pokud jste zůstali na ladění, tak já vám to všechno ukážu a můžeme jít rovnou na to. Takže já jsem dostala hodně dárků od dětí, protože trénuju děti závodní aerobik a měli jsme závěrečnou diskotéku a děti teda mi dali spoustu dárků a já všem moc děkuju a rozhodla jsem se, že nějaké ukážu. A budou to spíš takové ty kosmetické věci, dostala jsem nějaké hezké svíčky a čokolády jsem všechny snědla, takže děkuju děti, že jste mě zase podpořili v mé krásné linii. A můžeme se rovnou na to vrhnout. Takže jako první mám tady Snowflake a je to tato od Avonu. Je to do koupele. Já teda osobně jsem to rozdělala, protože jsem si chtěla udělat vanu, napustit a udělat si nějakou hezký jako relaxaci. A pak jsem si řekla, že když tam tuhle hezkou vločku hodím, tak vám ji vlastně neukážu. A takže můžete vidět, že je krásná fialová. Balení moc pěkné a myslím, že je to teda jenom na jedno použití, ale už se na to teda moc těším, už jsem vám to ukázala, takže dneska večer si můžu dát vanu a dám si tam tuto vločku. A jako další jsem do koupele dostala, a teď mi to tady dost jako padá, z manufaktury. Je to sůl do koupele, mojito, takže doufám, že to bude vonit jako mojito. Koupelová sůl osvěžující s mátou. Voní to moc pěkně a manufaktura má moc hezké výrobky a já vždycky dostanu od jedné holčiny výrobky z manufaktury a vždycky se na to hrozně těším, takže moc děkuju. Další z kosmetiky mám tady od Bálej, tyto dva produkty. Moc krásně voní, jsou na to makronky a je to vlastně střešňová, taková spíš třešňová vůně, velmi pěkná. Já jsem četla, že když se s ním osprchujete, tak on moc nevydrží na tom, na kůži, že to necítíte, ale já teda s tím nemám vůbec problém. Takže mě to hrozně voní a zvlášť, když to pak ještě zintenzivníte tady s tím krémem. A je to teda Balea, tělová emulze, višeň a mandle. A velmi hezky to voní, takže tyto dva produkty můžu doporučit a děkuji taky zase moc, děkuji za všechny dárky. Pak tu máme svíčky, jak byste mohli vidět, tato svíčka je Cinnamon Spice, co jsem ji ukazovala, krásně voní, třešňová, višňová, takže krásné balení s mašličkou. A pak mám ještě jednu svíčku, která je Glade a to je Cranberry, takže brusinky. A ještě jsem ji neotevřela, krásně voní, já si ji trošku nechám třeba až na leden, únor a krásná vůně opět, děkuju. Poté tady mám z manufaktury bylinné mýdlo Herbal Soul, takže manufaktura opět skvělá volba. A je to verbena a meduňka, takže na to se moc těším. Další dárek tu mám od Oriflame a je zde, já jsem si to nepřečetla, jak jsem si to nepřipravovala, takže toto je krém na ruce, můžete na něm vidět kakaové boby, myslím, že se to tak říká, nebo jsou to mandle. Ne, tady je to napsáno brazilské ořechy, pardon, brazilské ořechy a zde k tomu je ještě mídelko a vůně. Přesně jako brazilské ořechy, takže pokud jste někdy cítili brazilské ořechy, tak přesně tak to voní. A děkuju. Další zde máme těžítko, to jste taky viděli od mé sestřenice. To byl takový dárek, který jsem dostala předčasně. Pak zde mám, z tohohle jsem byla úplně nejvíc nadšená. Já jsem teda byla nadšená ze všech dárků, ale tenhle je od Lush.
Já se trošku stydím, ale já jsem Lush ještě nikdy nevyzkoušela. A bylo to tím, že jednou, když jsem šla do krámu v zahraničí, tak jsem si říkala, tak já si koupím Ocean Salt, nějakou masku na obličej, protože je kvůli akné a všemu. No a když jsem tam viděla ty ceny, tak jsem trošku vycouvala, hlavně ten obchůdek byl hrozně malinký a bylo tam, se na mě vrhlo asi tak 6 prostě těch lidí, co mi chtěli pomoct, já jsem byla úplně vystrašená a tak jsem řekla děkuji, nashledanou. A tady jsem dostala mandličky, pomeranč z kořice a praskání polínek v krbu, takže to je praskání polínek v krbu, super. A jmenuje se to Vánoce jsou tady, nelžu, Vánoce jsou tady, opravdu to tam napsali. A použiju vhoďte do napuštěné vany a relaxujte, takže já už budu mít, už mám třetí relax, takže se na to moc těším. A poté tu mám, jsem dostala takový to malinký kelímek a je v něm, jsou v něm jablka z kořice a je to taková směs a myslím, že se to dává do čaje. A chutná to velmi dobře, takže se na to těším, až si udělám čaj. Můžeme jít dál. A dále tu mám pilníček, takový hezký malinký dárek, ale pilníček se moc hodí, ještě vám to ukážu, jsem neukázala. A pak jsem dostala takovéto dva hrníčky, jsou z IKEA a hrozně se mi líbí, můžu si do něj dát třeba čaj a nakrájet zázvor, pomeranč a prostě dva se hodí, takže za to jsem taky moc ráda. Dále jsem dostala, teď si podržte, protože tak roztomilou věc jste ještě nikdy neviděli. Dostala jsem takovéhle dvě myšičky. Teda doufám, že jsou to myšičky. Jo, jsou to myšičky. Myšičky a nejlepší je, že jsou to baletky. Podívejte, jak mají, jak má tato baletní botičky a je na špičkách. A tato má vlastně takový křidélka a je to strašně roztomilý. Úplně jsem z nich nadšená, takže myšičky, ty jsou prostě skvělé. Potom jsem dostala k myšičkám takovouhle krásnou ozdobu, je to hezká vločka. A růžová, jsou na ní třpytky, takže něco pro mě. Pak jsem dostala dva sety, jeden je od Adidasu, je v něm sprchové mýdlo a antiperspirant. Krásné růžové balení a taky skvělá věc, takže já mám teďka na rok nebo aspoň na půl roku vystaráno, protože zde mám ještě Niveu a v něm mám taky mýdlo a antiperspirant, takže já mám dva růžové sety. Další věc jsem dostala od jedné paní, kterou cvičím a ona mi upletla šálu, která je úžasná, podívejte. Jestli vidíte trošku zblízka, ale ne, asi to nevidíte, jsou na ní takové třpytky, teďka možná, možná ne, ale prostě jsou na ní třpytky a je opravdu krásná, taková jiná, já jsem ještě nikoho neviděla, že by měl takovouhle šálu a opravdu já myslím, že to je, na krku to vypadá skvěle a šál není nikdy dost a já je ráda střídám, takže tato šála se mi taky hrozně moc líbí. Další věc, na kterou jsem zapomněla ještě od dětí, je tato baletka. Já jsem říkala, že ji otevřu před váma. Promiňte za to šustění. A baletka se nechce dostat ven. Tak. A zase je to krásná ozdoba na stromeček. A prostě ta baletka opravdu úžasná práce. Takže baletka na stromeček moc se mi líbí a má krásně proplé špičky, takže to je výborné. Další dárek, který mám, jeden takový kuriozní. Dostala jsem ho od svého spolužáka, s kterým jezdím vždycky pravidelně do školy vlakem a zpátky. A určitě byste to nikdo neohrdl, co to je. A je to čtyřlístek. Ale je to dvojčíslo, takže je tam jenom čtyřlístek. Já když jsem byla malá, tak jsem čtyřlístek zbožňovala, teď má být film, tak jsem zvědavá, jak to dopadne a myslím si, že je to takový krásný, vánoční, kuriozní dárek, takže moc děkuju. Tak, co tu ještě máme? A potom jsem dostala od kamarádky takového sloníka, který je z vosku a krásně voní, je to taková ta vosková vůně, asi to říkám špatně, medová vosková vůně. Teď možná nevím, ale podívejte se, jak je roztomilý, já už se nemůžu dočkat, až ho zapálím, ale chudák teda sloník, ale
zase krásně to voní, takže zase jsem z toho hrozně nadšená. Pak tu mám ještě jednu věc do koupele a to je takový to cupcake s růžičkou a zase se to hodí do koupele a zase můžu relaxovat. Zase moc pěkná věc a potom zde mám rolničku krásného Mikuláška a můžeme ještě dál. Pak jsem dostala takový to náhrdelník. Takže teďka se blíží plesová sezóna, jsem mala ukázat obrácení, takže tohle se mi bude moc líbit, jsou na něm takové ty ostré hroty, je to z H&M a je teda moc pěkný, takže doufám, že se vám taky tak líbí, teďka by se mi to možná hodilo. Další věc z H&M, mám tyto kalhoty. Je to tmavě červená, taková vínová. Oni vypadají jako, že jsou kožený, ale nejsou, je to taková ta látka. Jsou úzké, na konci mají takovéto zipy. A doufám, že si vám v nich stačím vyfotit, abyste viděli, jak to vypadá naživo. Protože se taky někdo o to psal, že vlastně já vám to ukážu a vy vůbec nevíte, jak to vypadá. Takže já se budu snažit. Jako další věc mám tady to krásné rukavičky s kožíškem, které se nazujou, obléknou. A já jsem to udělala teďka opačně, ne, dobře. A vlastně můžete, máte volné ty prsty, takže třeba když píšete SMSku nebo prostě něco potřebuje dělat, tak se to hodí, ale mají i vychytávku, že si tady odcvaknete knoflíček a já jsem moc šikovná. Takže jsem to zvládla a předáte a máte furt teda ten palec volný. Takže můžete SMSkovat a vlastně zbytek prstu je v teple, ale chudák palec vám prostě zmrzne. Takže rukavice se mi moc líbí. A poslední věc. Z té jsem úplně nejvíc nadšená. A je to tato kožená bundička. Takhle asi moc nevypadá, ale já vám ukážu fotku, jak to vypadá. A moc se mi na této bundičce líbí, tady ty volánky. Ona je taková jiná, já jsem hrozně chtěla takovouhle koženou černou bundičku už hrozně dlouho a žádnou jsem nemohla najít, ale prostě tato je sice velikost 36, já bych mohla mít tak 38, abych si pod ní ještě něco mohla vzít. Ale neměl jí tam, takže jsem si vzala 36 a můžete se podívat, že je krátká, tady má zase takový vzor. A je krásná. Doufám, že se vám mé vánoční video líbilo, co jsem dostala na Vánoce. Jsem za ty dárky hrozně moc vděčná a doufám, že jste dostali pod stromečkem také dárky a určitě mi napište do komentářů, co jste dostali. Jsem na to moc zvědavá a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!